Dopravní podniky v řadě velkých měst zavádí SMS jízdenky. Příkladem je hlavní město, kde tento systém funguje již od roku 2007. Projekt SMS jízdenek v pražském dopravním podniku byl spuštěn 22. listopadu v roce 2007. Dopravnímu podniku se SMS jízdné osvědčilo, celkový objem SMS jízdenek je průměrně okolo 30 000 a má mírně stoupající tendence. Cena SMS jízdenky je stejná, jenom cestující zaplatí SMS jízdné dle svého tarifu. Cena SMS jízdenky činí 32 korun na 90 minut nebo 24 korun na 30 minut nebo na celý den 24 hodin 110 korun nebo na 3 dny za 310 korun včetně DPH. V moravské metropoli cestující zatím SMS jízdenky využívat nemohou. Jedna z firm, která se o zakázku ucházela, podala na výběrové řízení námitku a dopravní podnik tak musel zavedení systému odložit. SMS jízdenka by měla delší platnost než ta klasická jízdenka. Podle těch původních plánů mělo být jízdné SMS-kou o několik korun dražší. I s ohledem na ty technické vlastně specifikace, které ta SMS jízdenka má, to znamená, že je potřeba nějakých 2 minuty počkat, než ta SMS jízdenka vůbec dorazí tomu člověku, který si ji objedná na ten mobil. SMS jízdenky by se měly v Brně začít využívat v průběhu následujících několika měsíců.